Dobrý den, připravený je Opavský Express. Jsem ráda, že nás sledujete. Slezská nemocnice má nové neurologické oddělení. Nachází se v části opraveného pavilonu L. Do jednoho místa se tak po letech sestěhovala ambulance i lůžková část, které do té doby sídlily odděleně. Opravy historického pavilonu označovaného písmenem L začaly před rokem a nyní už mají pacienti k dispozici zcela nové ordinace. Přístupné jsou prozatím přes sousední pavilon N skleněnou spojovací chodbou. Kromě příjmové ambulance se v přízemí nacházejí také odborné vyšetřovny neurosonografie, provádí se tady vyšetření mozku nebo vyšetření nervů. Je zde také místnost určená pro podávání infuzí. Prostory jsou větší, jsou výhodnější v tom slova smyslu, že tady máme 6 lůžek, jedno křeslo polohovací a co se týče pracovní infuzní sestry, je větší, komfortnější. V této části pavilonu sídlí také ordinace logopedická, kde je poskytována terapie osobám s poruchou řeči. Do ambulance dochází zejména děti, někteří dospělí propuštění do domácí péče, kteří tady byli hospitalizovaní. A potom logopedická péče probíhá také konkrétně přímo na lůžkách. O patro výš se nachází lůžková část pro 25 pacientů. Většina pokojů je určená pro 2 osoby. Všechny mají vlastní sociální zařízení. V celé budově jsou rozvody klimatizace, které zpříjemní pacientům pobyt zejména v letních měsících. Do nově opraveného pavilonu se po 11 letech dohromady opět sestěhovalo lůžkové oddělení i ambulance. Je to samozřejmě dobré, že jsme dohromady, protože jsme chodili z jiné budovy na schůzky a tak dále. Ten kontakt mezi oddělení a ambulanci byl složitější, takže když jsme v jedné budově, takže je to pro nás jednodušší. Peníze na opravu budovy z podstatné části poskytnul zřizovatel Slezské nemocnice, Moravskoslezský kraj. Celková rekonstrukce té první části byla 160 milionů korun. Čeká nás ještě druhá půlka tohoto pavilonu, která bude dokončena pravděpodobně v září. Toto křídlo budovy bude určeno pro plicní oddělení a endoskopii. Místo tady bude také pro zázemí lékařů a dalších pracovníků nemocnice. Slezská univerzita se připojila k výzvě na podporu humanitních a společenskovědních oborů, a to účastí na protestu s názvem Hodina pravdy, který pořádala Filozofická fakulta Karlovy univerzity. Akce měla upozornit na nízké platy vyučujících a dlouhodobě podfinancované obory humanitních a společenských věd. Slezská univerzita se sice přímo k protestním akcím ani stávce nepřipojila, nicméně někteří pedagogové z Filozoficko-přírodovědecké fakulty se vypravili do jednoho z 9 měst v republice, kde symbolicky v Den učitelů vyjádřili nesouhlas s výškou svých platů. Ty v humanitních a společenskovědních oborech oscilují kolem 30 tisíc korun hrubého. Jsou podstatně méně finančně ohodnoceni než třeba učitelé v regionálním školství, ať už na základním nebo na středním stupni. A to je zvláštní, když vychováváme budoucí učitele a ti budoucí učitelé už v době nástupu si jsou rovni s těmi svými pedagogy a zanedlouho je mnohdy předčí. Peníze chybí na filozofických fakultách delší čas a tak se mnohdy nedostává na moderní technologie nebo kvalitní odborníky. Podstatou toho problému je, že humanitní a společenské vědy jsou dlouhodobě podfinancované. Jsou hodnoceny tradičně jako takové, které potřebují pouze tužku a papír a žádné další vybavení a proto dostávají pouze ten základní příspěvek na jednoho studenta. Vysokoškolští pedagogové požadují důstojné podmínky pro univerzitní výuku humanitních a společenských věd, minimálně srovnatelné s podmínkami na středních školách. Své vyučující podporují také studenti. Situací vysokoškolských pracovníků se zabývá speciálně ustanovená komise při ministerstvu školství. Čtení je vášeň. Tedy jistě pro studenty Slezského gymnázia v Opavě, kteří se rozhodli strávit 24 hodin s knihou. Během té doby přečetli nahlas 3 detektivky, které napsala královna tohoto žánru Agatha Christie. A nejen to, stihli také rozluštit pár kvízů nebo se dozvědět mnohé o době, v níž knihy vznikaly.
Akce 24 hodin s knihou má ve Slezském gymnáziu v Opavě dlouholetou tradici. Během ní studenti se svými učiteli češtiny nahlas čtou z předem vybrané knihy, tedy spíš z několika knih, které spojuje jméno jednoho autora. Letos padla volba na dílo anglické spisovatelky kriminálních příběhů Agáty Christie. Ta volba byla víceméně náhodná, i když se přiznám, že já mám zrovna pro tento žánr a pro Agátu Christie slabost. A tím, že jedno z těch děl, právě 10 malých černoušků, máme v četbě, tak jsme říkali, že to vyzkoušíme a spojíme příjemné s užitečným. Nejprve přišla na řadu kniha 10 malých černoušků, která patří mezi nejznámější ve svém žánru. Když bylo během několika hodin hotovo, otevřeli čtenáři knihu další s názvem Vražda v Orient Expressu. Hercule Poirot si vyžádal pokoj s koupelnou, pak přistoupil k pultu v recepci a zeptal se po poště. Čekali na něho 3 dopisy a telegram. Při pohledu na telegram se mu obočí nepatrně zvedlo. Ten nečekal. Po dalším předčítání stovek stran textu není jednoduché udržet pozornost. Příběh sice zaměstnal hlavu, ale studenti se snažili zaměstnat také ruce, aby je nepřemohla únava. Skládali pucle, dívky se věnovaly pletení či háčkování, někdo si kreslil nebo vybarvoval mandaly. Prokládáme četbu nejrůznějšími aktivitami, je jich celá řada, máme nějaké prezentace, které seznamují s autorem, děláme nějaké kvízy nebo soutěže a podobně. Učitelé připravili také prezentace, které detektivní příběhy doplnily. Představit jim ten koncept Orient Expressu, jednak tak, jak ho pojímali v meziválečném období, kdy se odehrávají ty knihy, a jednak mi to přišlo zajímavé srovnat, jak se cestuje Orient Expressem dneska. Spánek, který se začal pomalu vkrádat mezi posluchače s příchodem večera, se snažili studenti všelijak překonat. Nějaké aspoň sladké jídlo, sladkosti a taková. Ale asi to zvládnem. Jako nevím, jestli si zdřímnu, podle mě jako budu unavená. Jsem připravená, jsem předespaná a mám sebou hodně hroznového cukru, takže jsem ready. A když bylo nejhůř, pomohl také pohyb. Jako provizorní tělocvična posloužily prázdné školní chodby nebo schodiště. Nakonec se všech 15 studentů společně pročetlo Kránu a ke dvěma detektivkám Agáty Christie, které... Jiné místo a kratší trvání, to je nové pojetí připomínky blížících se svátků jara. Ovšem stejně jako dřív velikonoční jarmark nabídl produkty lokálních výrobců a také bohatý program. Zakončilo jej tradiční vynášení mařeny jako symbolu zimy. Ještě v loni bylo pořádání této akce v soukromých rukou. Letos po 7 letech se velikonoční jarmark vrací opět pod křídla města a nemění se jen pořadatel. Přece jen velikonoční trhy jsou menší formát než vánoční trhy, tak jsme si řekli, že je po nějaké době zase vrátíme na Horní náměstí a zkrátíme je. Oproti původním 2 týdnům se akce výrazně zkrátila. Dílničky pro děti, kulturní program i prodej především regionálních výrobků se vešel do prodlouženého víkendu. My nabízíme výhonky, toto máme na ochutnávku pro lidi, takže kdo jde kolem, tak si může přijít ochutnat. Perničky velikonoční, srdíčka se jmény, velké srdce. My jsme výrobci domácích džemů, marmelád, syrupu a pečných čajů, takže u nás můžete najít produkty z ovoce a z bylin. Kromě nákupu velikonočních dekorací mohli návštěvníci ochutnat také nejrůznější speciality, jako velikonoční nádivku nebo zelené pivo. Přišli jsme se potěšit trošku tady začínajícím jarem. Koupil jsem si toho zajíčka, protože jednoho máme doma, ať má kamaráda. Koupili jsme se teda bylinky a výhonky, což je super, a přišli jsme se hlavně taky potěšit po práci. Ano. No. Zlepšit si náladu po pátku. Kulturní program zahájila valašsko-meziříčská rodačka Lucie Redlová, která se na pódiu prostřídala s Tomášem Kočkem nebo opavskou kapelou Expedice Apalucha, a nechybělo ani vystoupení folklorních souborů. My jsme se hlavně chtěli zaměřit na tradice a na folklor, vlastně, který doprovází obecně ty jarní svátky. Velikonoční jarmark uzavřelo tradiční vynášení mařeny, které ukončuje zimu. Díky, že jste nás sledovali, a těším se na setkání u další premiéry Opavského expresu, kterou chystáme na sobotní odpoledne. Na viděnou.